na takových místech, kde se prostě... Já jsem zažil hodněkrát, kámo, já jsem zažil hodněkrát to, že prostě holka, kámo, měla prostě chlupatou prdel. A pak, když jsme si třeba šukal, tak jsem si ji prostě, kámo, nastavil. Šukal jsem ji prostě zezadu, kámo, na pejska, viděl jsem ten chlup, kámo, a hned mi zvadl. A byla to hrůza, kámo. A ona, co já nemůžu, ale nemohl jsem říct, jako by máš chlupatou prdel. Takže prostě jsem hrozně doufal a modlil jsem se každý den, a to přijde sama, kámo, a se to oholí. Nemáš šukat opice, to nebyla opice.